já o té škole vím hrozně dlouho, protože já jsem vlastně Vršovičák, takže to bylo vždycky velký téma, tady Strašnice, Vršovice, co s tou školou bude. Nabídlo se to vlastně jednoznačně taky kvůli tomu, co se dělo celé jaro. To téma a ten prostor, ono to vlastně vždycky jde ruku v ruce, protože když jsme přemýšleli nad tím, jestli půjdeme do školy, tak jsme vlastně mluvili o tom, jestli nám to rozvětví dramaturgii, jestli budeme mít o čem přemýšlet, jestli ty projekty, které sem přizveme, ty diskuze, všechny ty doprovodní akce, čeho se vlastně budou týkat. Škola, vzdělávání, to téma bylo tak silný, že tady se spojily dvě věci. Silný téma, silný prostor. Já vás vítám u dalšího bloku v našem studiu 4x4 Live. Dnešními hosty budou učitelé, kteří mají možnost na festivalu vytvořit takzvanou zážitkovou hodinu. Koncept zážitkových hodin spočívá v tom, že si dospělí mohou absolvovat hodinu s vybraným pedagogem stejným způsobem, jakým to ten pedagog dělá s dětmi, s jejich dětmi nebo s jakýmikoliv jinými dětmi. A protože já učím metodikou sfumato, která je hodně o tom, že se jí zpívá, volá a pracuje se sílou hlasu, takže ty děti opravdu volají. Během prvního lockdownu na jaře se spousta rodičů ze den na den stali učiteli najednou, tak jsme nabyli dojmu, že bude tady veliký zájem o tom podívat se, jak se věci ve škole dají dělat jinak než tím většinovým standardním způsobem. Bavíme se tady to o prvním stupni, to jsou specifika, že jo? Jak na to jdete? Co nejvíc přirozeně. Myslím si, že úplně nejdůležitější je mít ten vztah s tím dítětem. Každé dítě je individuální, i učitelé jsou individuální. Říkám dětem, že když se naučí fungovat se mnou, ještě to neznamená, že umí fungovat s každým učitelem, že je potřeba si vyzkoušet, vystřídat se, ale určitě je pro mě důležité ten partnerský vztah a hodně důležití jsou i rodiče. A ty jsi mě to udělala. Takhle začíná hodina venku a pomalu už přecházíme do matematiky. V rámci toho, že dělám hodně s dětma projekty, tak ta čtvrtá, pátá třída je na to úplně ideální, protože ty děti už hezky prosazují svůj názor, už paní učitelka není Bůh. Konference Kdo je tady učitel je zcela jednoznačně následkem jarního lockdownu. Oproti standardním konferencím to probíhalo formou tripartity. To znamená, že jsme tam měli zástupce pedagogů, rodičů, ale i samotných studentů. A tyto tři strany vždycky diskutovaly mezi sebou jednotlivá témata. Celá konference už probíhala online a zároveň jsme celou dobu hlídali, aby v místnosti, včetně toho technického zajištění, bylo maximálně 10 lidí. Což znamená mimo jiné, že ti jednotliví panelisti museli přicházet a odcházet do místnosti, tak aby ten počet nebyl narušen. Tentokrát já jsem se těšil, že nebudu muset dojíždět pořád mezi divadlama a pendlovat na my všichni, ale zde jedno místo, kde to všechno jsme schopni udělat. Tak vlastně jsme se vrátili jakoby do toho roku jako 98, kde jsme vlastně poprvé měli všechno pohromadě v jedné budově. To je vstupní chodba, tak jako takový ten gate, ten vstupní efekt, aby tady byl. A je to těch 25 let. Všechny ty baráky, které oni jako na těch 4x4 okupovali, tak jsou tady nějak vyobrazeny na nějaký časový ose. A to je jako, že člověče, nezlob se, jo. Po strašně dlouhý době jsme byli někde, kde prostě to má ještě to okolí. Je k tomu ještě ta ohromná zahrada, která vlastně nabízela strašných věcí, které můžeme na té zahradě udělat, což jsme chtěli a částečně se to podařilo.
25. ročníku festivalu 4x4 dny v pohybu. Bohužel, jak víte, budeme pouze 2,5 dne, ale děkujeme, že jste přišli. Jsme moc rádi. Hojná účast. Děkujeme moc za tuhle příležitost městské části Praha 10, speciálně Davidovi Kašparovi, místostarostovi, který nám uvěřil a svěřil nám tuhle krásnou školu. Škola přejeme, aby byla školou, aby se v ní učilo jinak, třeba přemýšlelo jinak. A držíme si vzájemně palce, buďte všichni zdraví a děkujeme. A hrozně ráda bych poděkovala Hance Třištíkový za záštitu, znovu Davidovi za záštitu a panu primátorovi Hřibovi, je to poprvé v historii festivalu, kdy nám pan primátor dal záštitu. Doufám, že jsme se to za těch 25 let zasloužili. Letošní zadání od producentů a od dramaturgie bylo připravit inscenaci, která by byla širokospektrální z hlediska cílové skupiny, to znamená něco, na co by mohli přijít všichni od dětí až po důchodce a zároveň i pro publikum, které třeba není zvyklé každý den chodit do divadla, nedej bože do alternativního divadla, se zvláštním záměrem na obyvatele Strašnické čtvrti. Já když jsem přišel sem poprvé na obhlídku, tak mě napadly dvě věci. První bylo udělat interaktivní mapping a druhá zkusit si přetvořit tu školu v hudební nástroj. Věděl jsem, že budeme mít třeba jenom 3 nebo 4 zkoušky a zároveň ten koncept je poměrně velkohubý. Během 3 zkoušek dát dohromady půlhodinovou inscenaci, která je technicky nesmírně komplikovaná. Interakce mezi váma, mezi light designem, mezi laserem a ještě mezi projekcí. A zároveň její úspěch do značné míry závisí na tom, nakolik bude ta živá složka, to znamená tanečníci, přímé korelaci s těmi ostatními technickými složkami. Oslovil jsem Ondřeje Anděru a Davida Vrbíka, protože všichni tři jsme konceptualisti. Víme, jakým způsobem se navzájem oslovovat, co jeden od druhého či třetího čekat a jakým způsobem rychle postupovat z práce. Dlouhá děvče. Dobře. Třídenní výstava. Já jsem mluvila s magistrátem, že opravdu v pondělí i v neděli to musíme zavřít. Všechny výstavy, galerie, muzea jsou zavřené. Počkej, ještě vstavíš. Ano, na 14 dní. Po celé republice no, jako prostě je zákaz. Teďka mi Hanka Třeštíková z magistrátu řekla, že je to tak, že od pondělí 2 týdny je zavřený úplně všechno. My budeme ještě přemýšlet a to už je, že my si musíme opravdu na to sednout, to bude chvilku trvat a to udělám asi v sobotu, že se podíváme, jestli bychom na to měli to tady zakonzervovat a otevřít to, ale právě když, jo, když to může za 14 dní být ještě horší nebo stejný. A když teda zakázali i ty výstavy, tak jsme z toho byli hrozně smutný, protože opravdu jako jsme najednou věděli, že festival, který má být 9 dní, tak je prostě se najednou smrsnul do 2 a 4 dne. Ale myslím si, že jsme se toho zastili ze tří, jo? Že vlastně i se podařilo spousta toho programu, který byl naplánovaný do toho týdne, pro narvat do těch 2 dnů.
Já do těch kreseb svých občas dělám takovýhle jako rapuju prostě takový jako pravdy, jo, jako na který přijdu třeba přes den, jo, takže jednou jsem přišel na to, že je všechno jinak a myslím si, že to je jako univerzální pravda, ale tu kresbu jsem dělal někdy v loňském roce, takže událo jsme tohohle roku a jara a podzimu to nabralo úplně jinou nečekanou konotaci, kterou jsem ani v tehda vůbec neměl na mysli. Já jsem měl na mysli zkrátka to, že subjektivita je opravdu jako všude v celém vesmíru a vždycky je všechno jinak, než já si myslím, než ty si, Vojto, myslíš i než kdokoliv si myslí, tak jsem vlastně chtěl jenom relativizovat vlastně veškerý svět. Všechno je jinak. No a teď ode dneška to platí dvojnásob. Člověk škrtal a přepisoval. Člověk škrtal a přepisoval člověka. Napínal šlachy a vrstvil škrty v přeškrtaném člověku. A říkal miluju tě. A neměl počasí. Neměl počasí pro svá slova. Člověk neměl žádné počasí pro člověka. Protože škrtal a přepisoval člověka až k protržení a zaplétal se do škrtů a vzduchoprázdna. Napadlo nás, že bychom mohli pozvat 25 osobností, slavíme letos 25 let, kteří s námi v těch minulých letech spolupracovali, nějak nás ovlivnili, inspirovali a nakonec se podařilo udělat výběr 25 kurátorů. Myslím, že tam je zároveň ten klid a to napětí, že tam je vlastně to ticho a zároveň ten hluk, jo, že to je nějaký minimalistický pohyb, jako když třeba šumí vítr nebo něco takového a zároveň to vytváří neklid toho chaosu, jakože nejde předpokládat, co to udělá, prostě žije si to svým vlastním životem, takže já tomu třeba říkám umělá inteligence, protože, ale myslím inteligenci jako kdyby přírody, ne lidskou, prostě takovej ten zdánlivý chaos. Na mě zbyly ty záchodky a mně to přišlo jako zajímavý, že je to taková sterilní jako místnost. Tam chybí nějaká ta přírodní abstrakce. Napadlo mě, že právě použiju ty větvičky a provázky a udělám takovou konstrukci a je tam tlačítko, kterým to jde celý spustit a ozvučí se všechny ty pisoáry prostě. Bylo to dělané přímo na tuto výstavu, ale kurátorka Denisa Václavová byla u mě v ateliéru a vybrala si to a prostě to bylo taková jedna z prvních setkání, které jsme měli po první vlně nouzového stavu a ptala se mě, co dělám, tak jsem ukázal tohle sto a bylo taky v rozděleném stavu, bylo to nějaký jako plný možná emocionální nebo nevědomý tísně z toho, co se kolem nás děje. Vlastně rozpracovaný a rozhodla se, že to vystaví tady. Tak já jsem byl hrozně rád, že můžu sdílet svůj tíseň takhle veřejně. Téma všech těch prací je nějak vztah člověka a přírody a využívání přírodních zdrojů.
Toto je pískovna, kde se těží písek a až se všechen vytěží, tak se jako většina pískovin promění na skládku. Takže já tam pak nalepím odpadky. No a protože každá skládka odpadků se musí zrekultivovat, tak to potom zase přehnu hlínou. Takže úplně na konci ten obraz bude vypadat skoro stejně, jako vypadal na začátku. Akorát místo písku tam budou odpadky zavezené pod vrstvou hlíny. Toto je les, kde stavím chatku. A stavím ji z toho materiálu, co je v tom lese. Tedy já postupně kácím ty stromky a z nich stavím chatku. Takže na konci tam nezbyde skoro žádný stromeček, ale za to krásná nová chatka. Já totiž teď nejvíc vlastně, co dělám, tak je tady místní spolek, který sídlí nedaleko a jmenuje se Bubahov a děláme tady jako takový lokální, kulturní, sociální záležitosti a jedno z těch aktivit, z těch tradic, vlastně, které jsme tady v těch Strašnicích, respektive v tom parku přímo založili, tak je slavnostní oběd. Takže vlastně kostrou celé ty instalace je ten oběd, jako odchozí vlastně. Vybrali speciální místnost, ve které byl takzvaný cvičný byt, protože tady byla ta zvláštní škola. Ty cvičné byty se používaly vlastně pro nějaké jako zaučování dětí buď s mentálním postižením nebo s nějakýma kombinovanýma postiženíma nebo autistický děti. Oni se v těch bytech vlastně učili základní nějaké dovednosti domácí, jo? Vysávat, prát v pračce, žehlit. Už když jsme sem přišli, tak tady byla tahle ta sonda. Tak to jsme se rozhodli taky, že to využijeme pro tu instalaci, protože to je i taková metafora trochu k tomu, co tady Magdaléna předvádí, a sice jakási archeologie, ale archeologie je osobní, ono se to tak přímo bude jmenovat, osobní archeologie. Je to taková časová kapsle a taková volná replika mého pubertálního poklíčku a právě mimo jiná témata, která zpracovávám skrz ty svoje sbírky, tak je tady i téma poruch příjmu potravy, protože jsem právě v té době před těmi 10-15 lety nějak prodělala mentální anorexii a právě každá ta místnost tady je trošku jako jinak zaměřená a ta koupelna, tam jsou právě věci z doby té anorexie. Instalace se jmenuje Pět hráčů na 113. Nacházíme se ve třídě číslo 113. Pravděpodobně to byla první třída, protože reaguju na ty slabiky, které tady jsem objevila. Ty děti, které jsou v té první třídě, tak hrají různé počítačové hry a toto reaguje v podstatě, ta instalace nebo ty obleky reagují na hru edukativní, která se jmenuje Minecraft a v podstatě ten design, který jsem zvolila, je podobný této hře. No a my vlastně, když jsme sem přišli poprvé, tak kromě toho, že se nám to hrozně líbilo zvenčí, tak ten vnitřek byl jako příšerný. Tady opravdu 15 let nikdo nebyl. Ten vnitřek byl strašně zanedbaný, protože to, jak to tady vypadá teďkon, je výsledek nějakého intenzivní třínedělní práce spousty lidí. Tady hrozně krásný zážitek v sobotu dopoledne, kdy jsem přišla a vlastně tady byla jedna paní v roušce a taková stařenka v roušce. Ukázalo se, že paní v roušce je paní starostka Chmelová, která na trhu potkala se s bývalou ředitelkou této školy, s paní
magistrou Jiřinou Stehnovou a ta byla úplně nadšená. Ta tady chodila s tou hůlkou, vlezla se snad až na půdu. Teď mi tady furt mávala tou hůlkou, ukazala, a tady jsem měla ředitelnu, a tady byla zborovna, a tady byl kabinet češtiny. A byla jako úplně nadšená, že se vrátila zpátky prostě opravdu na nějaký místo, který evidentně jako měla hrozně ráda. Tadyhle pro tu místnost jsem vlastně nic moc nepřipravoval, protože jsem chtěl víc z toho, co se nachází tady v té místnosti na té škole, takže jsem použil předměty většinou, který tady byly jako součástky nějakého osvětlení, tady nějakou podivnou jako polici. Plus jsem se rozhodl, že ta instalace bude jakoby symbolizovat propojení téhle školy, který se říkalo za mýho dětství stará škola, a školy sousední, kam jsem chodil já. A mezi těma školama tady vede takový stromořadí a alej. A ten název právě odkazuje k aleji stromů, která tady dnes je a spojuje tyhle ty dvě budovy. Tu druhou školu sousední jsme ve spolupráci s Ondřejem Horákem využili tak, že on měl několik předmětů, který pocházejí z té školy, když se rušily nějaké kabinety, tak zachránil několik předmětů, které tu jsou taky. A pak je doplnil o třeba takovýhle fotografie, koláže, který vytvořil, na kterých je právě sám Jirka z té doby, kdy studoval na základní škole Julia Fučíka ve Strašnicích. Ondřej oslovil jednu třídu v té sousední škole, kde několik žáků vytvořilo, složilo origami z mých vysvědčení, z kopií mých vysvědčení. Já jsem se lekla právě, protože kdybyste někdy musel dokazovat, že jste absolvoval základní školu, tak... Jo, takže tam jsou origami z mých vysvědčení, které dělali současní žáci té sousední školy. Vlastně ty objekty přinesou díky. A to je to, že lidi přinesou zbytečnosti, které mají doma. A potom samozřejmě ty objekty jsou potom jako na vlejšáku, ale ta nadchodnota, co tady máme, je to, že máme vlastně k tomu příběh. Proč ty lidi to dostali, proč to koupili, a jaký měli emoce na začátku a jak vlastně si všimli, že ten předmět vůbec nepotřebují. My tady budeme dva jako průvodci tou výstavou, pak tady budeme mít kustoda, který bude sbírat a doplňovat ty nové cedulky a vyměňovat potom ty předměty, a ještě máme fotografa, který každýho zvětší na památku s tím objektem, se kterým se rozloučí. A nejenom to, máme taky ještě filozofický výklad od nás, ale máme taky na obrazovkách, máme potom vlastně ty lidi, kteří už přinesli věci, a taky máme filozofové, nebo jeden filozof, jeden ekonom, který vlastně právě o tom fenoménu konzumu, zbytečnosti a tak dále mluví. Podle vládních nařízení bychom ty předměty měli dezinfikovat, ale virus se udrží jenom 48 hodin a my na ty předměty nesaháme. A stejně tak naši návštěvníci na to nesahají, sahá na tom jenom kustod, který na to bude sahat v rukavici. Klidně toto video naprosto pošlete na ministerstvo zdravotnictví, že my všechno dotržujeme a že jsme pěkně na straně, že tady můžeme jenom hrát to neděle. Jo? Určitě dobrý říct, že jsou tady zastoupení umělci, kteří do této školy opravdu chodili. Určitě. Kteří mají prostě vlastně, jako si našli tu svoji třídu. No, my jsme chodili do této třídy. Absolvovali jsme v roce 71 a výstava se jmenuje Kořeny BKS, protože s Pabloch, Rysem a Ugeblauem jsme tady, já, Fedy, Škába, Sklavinský, jsme tady rozvíjeli bohatou kulturní činnost. Zároveň tady úvod do atmosféry doby z tohoto originálního
látku tiskoviny, oficiální tiskoviny obvodu Prahy 10 v roce 71 a na pozadí začátku normalizace. My jsme tady vyráběli v dílnách samopaly a vydávali jsme časopisy jako Somrácké listy a Somrácké rozlety. A tím vlastně potom vznikl ten základ, s kterým jsme vstoupili do tajné organizace BKS, jako ta naše složka, která tam vnesla spíš přitakávání životu. Byli jsme okouzleni s Marem, ale tahle ta naše část vlastně přinesla tuto bohatou výtvarnou práci, které jsme se věnovali. Takže je to autentická dokumentární instalace, není to žádné umění, je to prostě pravda. Skřídy a postavil jsem ho té třídní učitelce ruštinářce takhle jako na tu katedru, že jsem seděl v první lavici. Výstava, která se nerealizovala, bohužel, s názvem Praha 10 neseť. Platformy Máš umělecké střevo, kurátorovaná Ondřejem Horákem, který spojil základní školy Prahy 10 s umělci současného umění. A oni připravovali s dětmi výstavu, která se bohužel neuskutečnila, ale která měla nějakým způsobem trošičku ukázat jak pedagogům těch škol, tak dětem, jak může vypadat v současné době výtvarná výchova jinak. Jedinečné svatopisitelské družstvo ve spolupráci se Šprušením Šmelců a Univerzálním psychiatrickým chrámem zde se rozhodlo provozovat v rámci 4 dnů v pohybu ŠUŠ, což je Špružené učiliště Šmelců. Takže zde by měla vzniknout učebna, v které se bude vyučovat, jak správně šmelcovat, třídit šmelc, jaký prostředky se dají použít pro transport z kontejnerů, z popelnic, jak ho potom ukládat, štosovat, žilinizovat, jak právě ve šmelcárně zaplnit, využít prostor dokonale. To nejsou hodiny, to je počítadlo, protože za tou zástěnou je síň krabic a to je počítadlo, který, no on může se nařídit, buď počítá, kolik projde krabic hotových, naskládaných do síně, do překladiště, nebo zároveň taky jako počítá, kolik koleček toho běhu, že jo, překážkovýho, kolik ještě zbývá, když tady ten učitel se stopkama, že jo. V jednoho je Honzu Svobodu, který je fascinovaný Komenským a ještě jako Komenský vypadá. To znamená, že tam je to úplně ta podobizna je neskutečná a ono tam taky nějaká vazba je přes jeho dědečka. Z jeho základní tezí, že škola má být hra, když si děti nehrajou, takže vlastně se nic nenaučej, tak jim tady připravujeme takovou hrací. Pigmentovou hernu.
já jsem si ho jako kurátor přitáhl k expozici právě na téma Jan Amos Komenský. J-A-K. Jak dál? Jan, jak dál? Jako vůbec jak, že to překračování těch hranic, který Komenský udělal sám za sebe mnohokrát, byť se držel ty svý víry, tak to je možná ta cesta. Project is called Dreamscape. It's like a sound composition mostly, and I'm working mostly with devices that make the architecture vibrate. So there's sound transducers in here and also under the floor. But this is kind of revealing the secret. Já tady vytvářím takovou rurální instalaci, která navazuje na můj film, který navazuje na mé hudební alter ego, které se právě zabývá nebo zpívá o vesnických motivech s přesahy do takových existenciálních témat. Je to hodně o smrti psů. Jak můžete tamhle vidět, bude i obraz tady instalovaný, takže je to taky vlastně mix médií mezi hudbou, filmem, obrazem. Že to mě vlastně teďka zajímá, kombinovat ty média v jednotném nějakým lokálním jazyce. Tak vlastně skládá takovou velmi hravou a místy vlastně tak poskrsne humor až tísněvou atmosféru. Mystičná, tajemná, současně jako s velkou dávkou humoru. Richard Wiesner, umělec metafyzik, který nazval svoji expozici Volné radikály, tak svým způsobem mě vystavil tomu, abych si zjistil, co to volný radikál je. Tak za prvý volný radikál je právě on sám, ale za druhé je to pojem z fyziky, kdy vlastně se jedná o atom, kterému chybí elektron a potřebuje se hrát právě ten ještě jeden volný. A to jsou ty volné radikály. A oni způsobujou, jestli jsem to všechno dobře pochopil, vlastně stárnutí organismů, oxidaci a korozi. Vlastně. Za to můžou vlastně volný radikály. Beru to jakoby takový jakoby náznaky nějakých jako gest, který jako se vztahují k životu, k nějakému stáří, k nějakému období, který je vlastně po smrti. Volný radikál může jistým způsobem za odumírání a stárnutí věcí. A zároveň zase volný radikál Richard Wiesner je strašně zajímavý činitel na poli umění, kdy on vlastně se věnuje z mého pohledu metafyzické tvorbě. Na tady ty jakoby moje poslední věci, který je zrcadlo, který je vlastně jakoby starý zrcadlo, který z jedné strany
se tam jakoby částečně člověk může vidět, z druhé strany je to nějaký prostor za tím zrcadlem, ale nicméně i když na sebe člověk kouká tím, jak je vlastně to zrcadlo zestárlý, tak vlastně vidí jakoby takový trochu hvězdný nebe, protože těma černýma dírama, který vlastně nějakým časem v tom zrcadle vznikly, tak to vytváří vlastně takový jakoby až jakoby hvězdnou oblohu. Jeho práce jsou velmi často hodně esteticky propracované a zároveň mají až právě ten spirituálně metafyzický nádech. My jsme Variot Ideál, tohle to je Honza Kalivoda, já se jmenuji Honza Derner, tohle je Švejda, to je Tom. Máme ho tady na výzkum, aby jsme zjistili, jak se Trump chová, jaký má návyky. Tady mám už jeden takový vzorek. Tohle je buřt, který Tom pekl včera. Tady máme klacek, kterým Tom... Ještě urává tím oheň, no. No, to bude vidět, no. Aha. Ale je to zajímavé, že používá různé dílky toho šťouráku. Že prostě jsme se to tady krásně připravili. Tak jsme jenom se jako koukali na ty zprávy, jak nejdřív nám zakázali zpívat, tak jsme si řekli, dobře, tak se nebude zpívat. Ale mohlo by se hrát, tak jsme chtěli hrát a to zakázali o dva dny později, jsme říkali, tak přece nechaj ty výstavy, protože to je jako minimální možnost nějakého jako nakažení nebo něco takového. A když teda zakázali i ty výstavy, tak jsme z toho byli hrozně smutný. Musím jako za mě říct, že sice jsme udělali během 3 dnů asi 1150 rozhodnutí a byl to jako velký mazec, ale že vlastně jako ten festival zaplať pámu mohl proběhnout aspoň v této podobě. Teď se jakoby vlastně přesunul na online verzi, takže festival jakoby nějakým způsobem pokračuje, ale bohužel ta jeho podstata, což je to gro, je prostě ta prezentační činnost nebo ta výstavní činnost, no tak ta je bohužel prostě uzavřená.